Nejsem až tak úžasný. Mám spoustu zlozvyků. Kdykoliv maluju, jsem tím úplně pohlcený. Jím nesprávné věci. Ke všemu chrápu. Moje chrápání tady už legendární. Hlavní sestra si ho dala jako vyzváněcí tón. A dneska v noci jsem tak prděl, až mě to vzbudilo. To ze mě nedělá zrovna přitažlivou partii, že? Nejsem ani bohatý. Jsem posedlej sám sebou. Jo.